Čemu se směješ? Čemu se směješ? Pozor, jak levou stupra to osmíš. Bože, tyho, se půjde, čemu se směje. Fane, já si něco nepřijde. AKA numero uno, perfecto. Víš, Franto, koukaj sa. To jsi neviděl, že? Tady ty kaktusky. To je hezký barák, ale. Ty vole, can I move in? What is the moving date? Pino. Co je? Čím to jezdíš? Jsi koupila novou káru? Z Bavoráka tady do čeho? Strop. Malá Itálie, more. No smoking. Dobrý. Vadí mi tady dvě. Lásko, ne. Lásko, víš, jak můžeš zastavit tady? Proč? Golfisti, more na tripu. Jsme zapomněli golfový hole. Ty vole.